Parchantovi se nechce zastavit, tak to asi uděláme jinak. Pneumatiky půjdou. Kde? Tyhle, kde je? Dispatch, we got a visual on the perp in pursuit. Roger that. Suspect heading northbound in Grande Sonora Desert. Chlapek je taky. A, kam jdeš? Ty! Prachanta! Šmejt. I see the perp. We're in pursuit. Jelejte. To je policajt? To je policajt. Jo, já jsem musel mluvit, on je tamhle. Dobrý, dobrý, dobrý. Jelej, jelej ženská. Tak, super. Už mi teď bude trošku problém. Čau, sedmene. Čau, sedmene. Teď bude trošku problém se dostat zpátky na dálnici. Pojď, jdeme. Počkej. Musíme jít zase. Tak. Teď bude s náma. Teď by měla jít s náma. Jo, dobrý. No, a jak se dostaneme na dálnici, to bude docela problém. Jsme zastavili trošku v blbém místě. Ta její přítelíček to schytal. Celá ošklivě. Tak, tady jsme dole do vězení. Tady přijde kolega, vytáhne jí z auta. A ještě ji nakopne. Můžeme si zavolat ty posily. Zavoláme dvě jednotky. Už tam je jedna. Ale to je změna oproti předchozí verzi, už je přidali i na mapu, takže je vidíme. Jedem už, jedem. Co se engine, už to jede. Tyhle, koukám na chat a bourám. Nečetujte za jízdy. Upozorňuji. Samozřejmě máte různý ty na úrovni jakoby toho z... Kde je? Jo, tamhle, furt tamhle. Různý úrovně toho zločinu, že třeba tohle je jenom krádež auta, že jo, takže nemusíte nutně po ní hnedka začít střílet. To je takový trošku nadbytečný. Samozřejmě můžete, no, nikdo vám za to nic neudělá. Ale, ježíš král, asi vyšla na procházku, ale samozřejmě, když se pokusíte zastavit jako normálně nějak, tak to rozhodně je trošku zajímavější, než je netka rozstřílet celý auto. Jsme mohli zavolat ještě nějaký posily. A myslím, že tři auta jsou dost. To, já už jsem první, víte to? Ne, to v čem se stojíš. Tyhle, to je za parchanta v tom autě. Který to je, tohle? Tvůj. Tvůj. Parchant. Jdeme. Zavoláme posily. Další dvě auta. Oni jsou trošku neschopní ty policajti při tom pronásledování. Vezmeme to pospátku. Pardon, to je dobrý, z toho se dostanete slečno. Ale už má docela. Tady. A.
Stoj! Stoj! To je ta samá ženská, jako jsme zatkli. Tady si ještě nejsou úplně jistý tím zatýkáním. Jo, on má taser, dobrý. Oni mají taser. Jak to, že já nemám taser? A kde je ten sr... Hele. Tak do... Zatkni. Zatkni, blbče. Jde na toho druhýho. Kolik je tady policajtů, pro boha? Zpátky do auta. Dva, to byly dvě ženské. Dispatch, we got a visual on the perp in pursuit. A už jí máme. Akorát on mě vždycky jeden jako zatýká a ostatní se už pak rozpaknou pryč. Takže ji zatknou, seberou, vezmou do auta. A tak to bude sranda, protože máme tady přestřelku. A na to si zavoláme kód 3. Nějaký. All units, backup required. And little soul, respond code 3. Hele, jako, co vím, tak jsme stahovali stejný, protože máme, protože mi to dal, sakra. Protože to mám od Syngina, že jo? A je to lspdfr.com. Ještě nemá zbraň náhodou u sebe? Ne, ale měl nějaký peníze. A ten druhej. Zbraň je dobrý brát těmhle s těm parchantům, protože taky nemáte jak doplnit munici. No. Už by to chtěl nový auto, ale tamhle ještě jeden parchant. To vem, buď je mrtvej, oni většinou tam dávají. A, není mrtvej, sakra. To je ženská. Ty vole, cože? Ok. Tak. Takže zastavil, já teďka k němu můžu přijít. Promluvit si s ním, tak máme výběr, že jo, nazdár, urazit, nebo nic, takže máme klasický hello. Hey, dobrý detail, že dal hnedka ruku na pouzdro, na zbraň. Můžeme se zeptat na to, na IDčko. Jackie Ryans. Můžeme se podívat na počítače. Jackie Ryans. Jackie Ryans. License is expired, takže má propadlý řidičák. Ale zatím nikdo nejto. No tak já nevím, počkej, co dostaneme za možnosti. Můžeme teda dát warning, zeptat se, aby vystoupila. Zatýkat jí hnedka za to, že má propadlý řidičák, to asi něco. Dáme jí pokutu. Kde je můj kilo? Vytáhne bloček a vypíše bloček. Hey, dispatch, the suspect is on foot. A? Co je asi vybouralo? Dispatch, we got eyes on the perp. Dispatch, suspect has entered the freeway. Pojďte, ježiš, netrefil se ho. Já ho chci chytit, ale... Parchante. Tady je honička ozbrojených zločinců, tý se chci zúčastnit, to je vždycky sranda. Už mi to zmizelo, tak nic. Už mi jde. Už měl varování dost. Vy se ho můžete pokusit zatknout, myslím, že dohnat nějak, ale tam už si přesně nejsem jistý, jak to... No moc by to nešlo ho prostě zatknout pak jako bez použití zbraní, no. A vzhledem tomu, že já nemám taser z nějakého důvodu,
Přitom ty ostatní policajti ho mají. A už mě to nebaví. Co je? Co vole, tady se do mě pustil celý gang. Tady snad začneme válku gangů, ty bláho. Jsme totálně bez auta. Ale tam, počkej, tamhle, není tamhle policajní, ne. Hele, potřebujeme vaše auto. Potřebujeme tvoje auto. Za to fialový sako si to fakt zasloužíš teda. Ne, to je. To je mikina? Mikina. Vypadá jak sako. Jedeme. Jedeme na policejní stanici. Ne, to bylo jenom jako... A do prdele. Ne, poměrně celý. Poměrně celý tady. Ne. Posily. Kód 3. Policista v ohrožení. Pošlete svůj tým. Mexikáni jdou po něm. Ne, zatím nebudeme používat zbraně. Počkej, musíme to vyprovokovat. A... Pomoc, pomoc. Mexikáci. Pomoc. Oni se perou mezi sebou dokonce, to je dobrý. Já zastřel. Au, ne, ne, já už mě neměl zdraví. Vystup, vystup, šmejde. Porchlata! Ne, nefungují žádný příkazy, jako, aby vylezl z auta nebo tohle z toho. Aby teda člověk donutil z toho auta vystoupit. Takže ho nejspíš musí fakt vytáhnout z auta. Taky nezní úplně... Nemá pneumatiku zadní. Stůj ty šu... Šmejde. Helej. Stůj. A ty vole. Nákladák, helej. Tak teď mi můžete dávat příkazy pomocí Ečka, že jo? Si takhle klikne dá ruce za hlavu, k němu přijdete, nasadíte mu pouta. A teď si ho postavíte. A můžete dělat země. Prdel. A můžete nastoupit auta. Problém, že tady se vytvořila teda fakt nechutná situace, takže on vlastně když oni zabili podezřelýho zabili. Pojď, jdeme. On se tam teleportuje. Ne, on tam dojde. Dobrý. Nám se tam teleportoval. Super. Tak, a teď ho vlastně můžete teď ho můžete dovíst do vězení. A zácpa. Všichni si žijíte. No, spíš jeden v blbým pruhu asi. Jdem tam včas. Jsou tam vůbec ještě... Jo, jsou tam jednotky.
Tam ještě chci posílat jednotky, které by po nich začaly střílet, protože samozřejmě chceme být u toho, že? Chceme být toho, až půjde do tuhýho. Ty vole, takový provoz! To je neskutečný. Jeďte! A už jsme se dostali konečně na... A! Už po nás šijou. A sakra. Jo, to zase nejsou... Ty blálo. Samozřejmě. Opět nejsou oni, že jo? Střílím po nácích. Nějakých jiných. Chudácích, ty vole. Ježišmarja. No, tak přes to sklo už nevidím. Oh, wow, cože? Wow. Sorry, pardon, omlouvám se. Jo, to je parkoviště. Kdyby ten policajt tam byl takový prcek, tak bych možná viděl i z toho auta ven. Já mám asi zbouranou kapotu, no. Proto to není moc vidět. Jo, dobrý, v pohodě, jsme v klidu. Skoro. Dobře. A jste to mohli vidět, že jo, u těch ozbrojených zločinců tam je trošku problém, no. A jestli fakt stačí jedna rána, je po vás, možná prostě měl štěstí a trafil mě do hlavy, no. Wow. Fakt super, dík. Kráva blbá. Ani nehodila blinker. Jeď. Sorry. Ježišmarja. To nejsou oni, ale to nevadí. Musíme zavolat posily, kód 3, místní SWAT tým a místní jednotky policie. Great Ocean Highway and Lago Zancudo. Respond code 3. We copy you. On standby. Koši, jedem na ně. Jedem na ně, musíme se jmout. I'm right here, dispatch. I'll check it out. To zásah zase. Je odolný. Jo, dobře. A jsou zase na kole. Ta čupka mi se jmula určitě. Musíme se schovat. Ty blaho, mě zbývá jenom takový málo zdraví. Sakra. Potřebuji posily. Posily všechny, posily. Ah. Fuj, jsou mrtví.